Každý rok jezdíme společně s našimi kamarády na víkend na vodu. Letos jsme se rozhodli sjet část řeky Sázavy a ubytovali jsme se v Týnci nad Sázavou a odtud jsme taky začali naší první cestu. Za celý ty dva dny jsme upádovali neskutečných 26 kilometrů. Čekají nás dva kiláčky na nádraží. Skoro dva kiláčky, no. A pak se nalodíme. A s těma pichnutýma ušima, tím prohlvaným kamo, tričkem vypadám jak pirát. Náš první den probíhal tak, že jsme v Týnci nad Sázavou nasedli na vlak. To bude úplný masakr. To bude masakr, no. Pirát s igelitkou. A další pirát. A pirátka. Šery, proč máš vestu? Protože já hodlám plavat. Zatím jsme na suchu, ale. Můžu? Jo. Nepotřebujete ten such na výkon. Krása. Jak na princeznu. Máš lodi ve vodě, jako? Co tady filmákuješ? Filmákuju? Fouká, hovno z toho kouká. No tak aspoň víme, kam mizí ta voda, že ano? Opravdu to tady teče, co? Tady to tady vypadá jako mlýn duchu. To tvoří býval totiž mlýn. Chceš ty 100% jistý, že to je nějaká hospoda? Sex je ta štička. Kámo, jestli tam nahoře nebude malinovka, tak sem nalezu. Kámo, já se právě cítím, jako bych zdolala říp. To se odešlo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Ne, já doufám, že budu mít smažáka. Je to dobrý? Já jsem ještě neochutnala. Je to ochutnej. Upřímně, tady ta restaurace je fakt skvělá. Reálně přišli jsme, hned nám donesli pití a reálně za 20 minut jsme měli jídlo, takže to je jako... No a co za 20 minut, za 15? Možná i za 15, jako fakt jako dobrá obsluha. Končíme záběr. Edo, je to tvoje. Dělej, zatak, pozor. Já jdu potom. Ne. Pojď, dělej. Netroubil. To musím zdokumentovat. Co jsi dělal? Jasně. Myšanek se pokouší pádlovat. Vlastně na šířku, že? Když to je na YouTube. Všichni mají námořnický a Avacková. Kouprit nesklamalo. Pětí vyměnu se naše nokravy, jo, počkej. Troje plavky, troje pyžama, asi pět tílek. Chtěla jsem mít džiny, jsem se nakonec nakoupila. One eternity later. Mám dvě trička kraví, oba na telefon mám kraví. Co ti je? Cílová rovinka. Krásná práce lidi, šikovný jste. Jsme tady všichni. Ve zdraví. Teda skoro, až na Míšu. The next day. Tak kdo se špatně vyspal? Já. Jak to? Tak si ještě spinkat. Nachystáte věci v auta, deky, poštářky a podobně.
A náš druhý den probíhal tak, že jsme ráno nasedli zpátky do svých vypučených lodí a jeli jsme celý den až do Petrova u Prahy, kde jsme úspěšně vrátili lodě, nasedli na vlak a jeli zpátky do Týnce. Pozor, nebezpečný jezd. Dobře vy. Ukaž, co jsi našel. Dýni. Tutou dýni. Zkus do toho nalít vodu, tak to vypij. So good and tasty. Reálně, kámo, je nás tady tak 14 u jednoho malýho stolu a tam za náma je reálně prostě poloprázdnej stůl. Pomoc. Tady Miki mě sedí na koleni, je to strašně nepříjemný. Miki, můžeš se trošku posunout. Hej, Maki! Žijem. Čorla se mi telefon. Yeah, komoda. Yeah, telefon Adelky. What is yes, na? Telefon. Dobře ty. Tak jsme dojeli. Tak jsme dojeli. Nazdar babi. Konečně pevnina. Máš hezkou mikinu. Nepromakavou. To nevím. Krásná práce. Nádraží. Jo. A je tam strašně moc plná, takže se nemáme kam sednout. Je to do toho kopci. Prostě zážitek nemusí být nutně pozitivní. Stačí, když je silný. Takhle je silný, je že? Je to tady! Je to tady! Je to tady! Sama? Come on! Já mám místo já. No, že je to že? Matěj? Hrade části ve vlaku. To máme. Nohy tam jenom. Vypadáme jak vodní, už se těším na strejčka. A hlavně jsme tady! Jsme tady!